Koukám, ne? Můžu zpívat a řídit zároveň. Dělej, make me feel. Každá bude. A už. Co je, tak ještě počkej. Tak to má. Máš tam aspoň třeba B.O.B. Airplay. Máme. Yeah. Až tam bude. Ale jinak řídím, jo? Na mojí obhajbu jsem pil, jo? Tak neřešil bych mě. Stejně chceš vidět, David má v píči. No, to je dobře.